Ostatně na zápas s pražskou Spartou po dlouhá léta jedno z nejnavštěvovanějších utkání, jich přišlo jen něco málo přes 3000. Vzhledem k postavení obou týmů v tabulce slibovalo utkání hru spartianské kočky s baníkovskou myší, leč tonoucí se stébla chytá a Ostrava dnes předvedla nejlepší výkon v sezóně. Už v 8. minutě si gólovku vypracoval asi nejlepší hráč na hřišti Tomáš Mičola, po centru Mondeka a hlavičce Mišáka lehce tečoval míč, David Bičík ovšem na poslední chvíli instinktivně vyrazil. Chvíli poté se Patrik Mišák nádherně zbavil dvou dotírajících protihráčů a vyslal na steč Karola Mondeka. Ten správně nic moc nevymýšlel a zkusil to z dálky. Spartianský gólman tak měl další práci. Daniel Holzer častěji nastupuje v obraně. Hrát sám ovšem říká, že záloha mu sedí víc a v dnešním utkání o tom přesvědčil. Takhle se dokázal uvolnit a ač přímo neohrozil bránu, vybojoval pro spoluhráče rohový kop. Ač to zní neuvěřitelně, Pražané za celý zápas pouze jednou vystřelili na branku. Pokud se tedy takhle dá hovořit o pokusu Davida Lafaty, ten ovšem ví, kde má stát a tak nemilosrdně strestal velkou minelu Jiřího Pavlenky, který v rukavicích neudržel míč po centru Lukáše Marečka. Domácí byli aktivnější i po změně stran. Stoper Martin Honiš nastoupil teprve ke svému druhému ligovému startu, poznat to však nebylo. Vyvezl balon, uvolnil offside hlídajícího Daniela Holzera, který byl z ostravské strany gólu nejblíže. Poté o sobě dal vědět opět Tomáš Mičola. Po centru Václava Ježdíka mířil na bližší tyč, David Bičík se ovšem opět zaskvěl vynikajícím zákrokem. Sparta příliš nebezpečná nebyla. Nejčastěji to zkoušela centry ze strany, ty však spolehlivě zastavovali ostravští stopeři nebo marně hledali správného adresáta, jako v tomto případě. Poslední velká šance se opět zrodila díky Tomáši Mičolovi. Chytře vyzrál na dva Spartany a přihrával Marku Šotkovskému. Ten tušil na vzdálenější tyči spoluhráče. Daniel Holzer ale doklouzal pozdě. Sparta podala velmi nevýrazný výkon, přesto nakonec porazila Baník 1-0.